Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska jsem tady zase v Robloxu. A dneska tady za mě, můj názor, je to nejhorší hra od Big Games. Kdyby nikdo nevěděl, tak Big Games je takový studio, který dělá třeba Pet Simulator X, nebo Pet Simulator 99, Pets Go, My Restaurant. Tak tady to je hra od nich. A je to za mě tragédie, já jsem to hrál už. A je to hlavně fakt hrůza, prostě je to takový, já nevím ani, to se ani nedá popsat, takový hrozně odfláklý mi to přijde. Vajíčko, OK. Nějaký Dominus, to je prostě jak Steel Brainrot, mi přijde, že prostě chtěli jenom, no víte co, prostě chtěli jenom to využít. Ale tady, můžeme to ukradnout, ne, nemůžeme, to je škoda. Ale prostě se tady normálně krade, třeba tady týpkovi bych teoreticky mohl něco ukradnout, co? Tady máme i nějaký, no, rebirty prostě, a můžu to rebirtnout, jo? Tak to rebirtnem, prostě takový Pet Simulator, no, jenom prostě jako, takový levnej, no, hrozně. A prostě tady normálně kupujete ty, takže tady můžu koupit tady toho. A tady má nějaký týpek věc nějaký, má tam něco zajímavého, Angelus, Dark Agony. Ty všechno tady, i hoverboard tady stojí peníze. Prostě hraje to asi 50 lidí. A já nevím, mi to přijde fakt úplně nudný. Jo lidi, to mě ukradnem. Tyjo, škoda, skoro. Ne. A já mu to doma zkusím ukradnout, počkejte. Bože, ano. Ano. Ne! Mám to! Bože lidi, já jsem ukradnul Wild Galaxy Agonyho za 5 milionů. Shit. Já to risknu. Ne. Ne. Lidi, je to takový, já nevím, mně to přijde, vypadá to i tak hrozně, nevím, prostě takový to nebude, to prostě nebylo tak rychlý, že jo, to udělat, jako to je jasný, ale přišlo mi, že si třeba u Pet Simulatoru 99 je větší práce, a myslím, že tady ani nejsou update, je to prostě, no víte, co se prostě s tím stalo, no. Jestli byste ale chtěli nějaký video z Pet Simulatoru, tak určitě napište, já tam klidně budu dělat soutěže o huge, jich tam poměrně dost bych řekl, nebo si to aspoň myslím. A budu tady grandit ještě chviličku a za chvilku se vám ozvu. Huge Angry Yeti. Za jak dlouho jsem to? Za tak dlouho. To je úplně na dlouho, hej. Nemůžu tady třeba nějak probugnout. Že by to bylo takový jako zabugovaný. Nedá si, co? Ale můžu to zkusit, jako. Kdybych to třeba tady nějak obskočil. A dostal se. Tady nějak z úhlu teoreticky. Asi ne. Jo. Co to bylo? Nějak vzít. Třeba si takhle probugnout. To shiny. To vezmu. Dejte mi ho. Shiny. Chci. No tak to už nemám. Ale mám tady něco, no jako. Nějaký takový mít hrozně. Já tady nemám, můžu stealnout. Tady to. Ne, to nejde. Tak tady to secret. Dejte mi ho. Ne. Nezajímá. Ne. Ne, by byl rychlejší trochu. Tak exit, no. Škoda, ale skoro jsem to měl, tyjo. Takže jo, tohle bude všechno pro tohle video. Doufám, že se vám líbil můj názor na Pets. No, nějak Steel a Pets se to myslím jmenuje. Ale jako je to fakt za mě, nevím, no, nevím, jako za mě prostě nic moc, hra takový. Já bych to hodnotil tak upřímně, jako, hele, aspoň to funguje, jako, ale já bych to hodnotil upřímně 4,5 z 10, jo. Zase jako hrozný to zase není, ale to prostě chtěli podle mě vytáhnout z toho peníze, protože jo, Steel Brainrot. Takže 4,5 je moje hodnocení. Já bych byl rád, kdybyste napsali vaše hodnocení do komentářů a abyste dali like a odběr. Hrozně by mi to pomohlo a je to zadarmo. A kdybych vás přestal bavit, tak můžete kdykoliv odebrat odběr. Fakt, prosím. A tohle bude teda všechno a čus.